Já jsem tuhle písničku složila se svým americkým týmem, úplně nezávislé na Eurovizi, patří na můj americkou desku a v podstatě Eurovizi sleduju už dlouho. Moc se mi to líbí v tom, že se vlastně vyvinula z absolutně pro mě jako nevkusný show do absolutní jako světový show a la Grammy. Takže za mě to se strašně moc líbí a poslední roky si myslím, že se zvedla i ta kvalita těch písní, a celkově prostě ta úroveň je neuvěřitelná, jako absolutní pecka, takže tak nějak, když ta písnička se líbila dost lidem kolem mě, tak jsem si říkala, že možná by mohla být taková ta hodná adeptka na to minimálně zaujmout třeba evropský publikum a proč to pro mě neskusit udělat aspoň skrz národní kolo Eurovize. Nedělám si velký šance, že by se mezi třeba rozpinále dostali, ale pokud ano, tak samozřejmě využiju stagingu, který jsme připravili už i jako na tu show, kterou s tou písničkou budu jezdit tady v Čechách po festivalech a tak dále. Takže částečně to mám vymyšlený, částečně by se to muselo přizpůsobit tý Eurovize, protože to je o dost větší a o dost dražší, než samozřejmě si člověk může dovolit na českých koncertech. Já Eurovizi miluju už spoustu let, sleduju ji opravdu od dob jako dávných, jakože úplně, když to ještě byla spíš takový jako varieté, jakože hodně barevná show, která pro Čechy byla úplně nezvyklá. A strašně se mi líbí ten vývoj, jak vlastně se vyvinula úplně ve světovou show na úrovni Grammy, nebo prostě světových jako amerických show. Zároveň ty písničky a i ty země se prostě zlepšují, ty písničky začínají být fakt jako světový. Strašně se mi to líbí, jsou tam nádherný hlasy, jako opravdu je zajímavý sledovat, jak ty kultury se jako prolínají. Takže jakmile jsem napsala píseň v Americe, tuhle, která vlastně, kterou jsem přihlásila, což je balada s orchestrem a s pianem, je to hodně emotivní písnička, tak já jsem ji pustila pár lidem a všichni řekli, že to je absolutní světová špička a že jakoby, ať to někdy jakoby zpromuju dobře. Já jsem si říkala, že většinou to vydám na YouTube, občas mi pomůžou rádia, ale že to potřebuje nějakou lepší příležitost. A tak mě napadlo, že bych to poslala do českého kola toho národního, že to bych to zkusím. Takže jsem to poslala, protože je to jako dobrý promo, protože vlastně v Čechách, ale nejenom v Čechách, ale fanoušci Eurovize na to koukají po celé Evropě i světě, bych řekla. A můžete dostat tu písničku minimálně k těm posluchačům, i kdyby nepostoupila do finále, tak se dostane k těm, kteří jsou ty fanoušci. A to, že postoupila, tak za to jsem strašně vděčná, jsem hrozně ráda a jsem pyšná na nás, že ta písnička zaujala tu předporotu. Teď uvidíme, jestli zaujme i diváky český nebo zahraniční, ale minimálně to, že jsem tady, tak je už pro mě velkou ctí. Je to pomalá píseň, balada, emotivní a je tam dominantní piano a orchestr a je to opravdu emotivní písnička, nádherná. Já jsem jako, nemám moc písní, který do dneška mi dělají jakoby husí kůži, ale tahle písnička, když ji slyším, tak pořád mi vyvolává stejnou krásnou emoci. Já miluji Molitbu. Molitba, která vyhrála, myslím si, že je to 10 let. 2007, tak 13 dokonce. A to je jako moje nejoblíbenější. A myslím si, že mám píseň v podobném duchu. Miluju a dokonce jsem chtěla zpěvačku, aby tuhle zpěvačku této písně, aby přijala na můj vánoční koncert, ale bohužel měla už plný program, ale rozhodně plánuju ji sem někdy přivíst. Moje výhoda je, že umím dobře anglicky určitě a výhoda je, že mám za sebou 1500 koncertů, každý rok 180 vystoupení, je přece jenom jako jiná praxe, než pokud jste začínající zpěvák, ale tím nechci říkat, že jakoby je to jednodušší, ale už se jako na pódiu cítím jako doma
a umím jako komunikovat s publikem, zatímco když bych si sebe představila jako na začátku, třeba 10 let zpátky, jako třeba začínající kapela, tak vím, jako že pod tím tlakem je to fakt těžký udělat kvalitní výkon, protože ty kamery, a teď vy víte, že na to kouká miliony lidí a je to jako opravdu tlak, zatímco já jsem na to zvyklá, protože už jako kdyby, mám za sebou televizní vystoupení, přímý přenosy, vystoupení s Karlem Gottem v O2 aréně, vystoupení sama, jo, jako je to prostě spoustu zkušeností. Tak to je asi moje výhoda. A taky to, že miluju Eurovizi.